Takže ženy vás vítá u dnešního videjka. Dneska se pojáme na Tatru 815, kterou jsme vlastně postavili. Takže máme ji tady. Je u prodejce Iveco. Takže dáme si konfiguraci. Naběhne nám Tatra automaticky ty přední kolesa, nevím proč, ale nechcou naběhnout hned okamžitě. Tak. Takže tady ju máme. Je to klasická Tatra 815. Takže vidíme, že... Ale uděláme ještě jednu věc. Potvrdit. A jdeme do... Zobrazení. Tady hra, dáme si tohle z toho, tak. Takže prodej titáčů, Iveco, koupit online. Tady máme Tatru, konfigurace. A furt jsme v obchodě, tak to nevím proč. I když si dám druhý ony, tak furt je tento drbnutý obchod, ale to je jedno. Takže začneme od začátku. Že kabina je tu klasika standard. Nízká, Tatrovky neměly na vrchu nějaké kšilty a nějaké věci. Toto si zmenšíme. Podvozek klasika 6x6, takže všech 6 koles se točí. Vidíme, že... No. Ani na tom to nejde tak dobře vidět. Motory tady máme od 300 až po 1300. Ale taková ta klasika. Mám nastavenou 408. Ale já si tady dám si tu 750. Převodovky tady máme od 6 rychlostní. S retardérem, bez retardéru, až po 18 rychlostní. Takže já si dám 18. Kabina klasika. Vidíme, že všecko je tak, jak by mělo být. Zadu máme okýnka. Jdeme dál. Kolor je jenom jeden. A to je přímo udělána Tatra vlastně s pruhama. Vlastně je to AO textura. Takže jdeme na předek. Tady si dáme John Lee klasika. Tady můžeme dát buď vlastně Ravena, anebo já si tam dávám Tatra 815, OK, tady si nastavíme Ravena. Dozadu si můžeme dát Raven, což potom solidně osvětluje palubovku. Vpředu máme klasický kšilt, takový jak vlastně Tatra měla. Na vrchu máme úchyt na světla a na jak se to jmenuje? No a na majáčky. Tady si dáme a ukládáme si na rampu světla. Tak na boky si můžeme dát fanfáry. Tak, boční zrcátko. Přední zrcátka jsou tři druhy, buď jsou jednoduché, anebo jsou na obou dvou stranách dvojité, anebo je dvojité jenom vlastně napravo a levé klasika. Já si nechám obou dvoje takto. Další věc jsou tady vlaječky, vlaječky ty dávat nebudeme.
šedek vlastně je slot, slot na světla. Tak si tam nacvakáme světelka. Tak to. A tady navrch si dáme dvě mohovky. Tak potom tady máme spodní slot, který vlastně nám nastaví lištu, která je pro převoz nadrozměru a nějakých dalších. Někomu se to líbí, někomu ne. Dá se to vypnout, není s tím problém. Tady dáme bílé a tady už dáme klasiku. Tak. OK. Ještě tady se nám vejde jedno, tak. Teď na tyhle spodky si dáme denní svícení. Tak ať je tam toho co nejvíc. Tady si dáme ještě jedno bílé. Tady navrch můžeme hodit dva kulaté, ať nám to koresponduje. Někdo si potom tady navrchu může hodit třeba, já nevím, majáčky. No, není problém, já tam nedávám nic. Potom jdeme na kolesa. Boční disky jsou buď klasika černé, anebo železné. Vidíme, že můžeme dát jakýkoliv teda disk, který je z Origošu. Všechny průměry, všechno sedí. Upozorňuji, tyhle kolesa jsou maximálně velké, protože když si dáme klasiku, tak oni jsou malé. A tady opravdu sedí Tatra, protože nejenom, že jsou velké, ale jsou i široké. Když si dáme klasický, tak je strašně úzký. Nesedí to. Všechny kolize, všechny věci jsou na tyhle kolesa. Origoš, Tatra, verze 3 Big. Takže dáme si k tomu i adekvátní kolo. Takže dáme si tyhle ty. Šrouby tady máme světlé nebo tmavé, můžeme nechat teď světlé. Bez hubu. Zadní kolesa tak samo, máme tady tmavé, tak si tam dáme ty světlé. Šrouby. Tak dáme světlé šrouby. Tady to uděláme tak samo, dáme světlé šrouby, disk dáme světlý. Vidíme, že vzadu si můžeme přidat vlastně lištu, protože ta samá, co je vepředu. Protože když člověk zatáčí, aby vlastně bylo vidět, že táhá nad rozměr. Dáme si tady světelka. A když si dáme bílé, OK. Vidíme vzadu je hydraulika, máme tady vlastně navíjak. Pomocné lišty na navíjak, vlastně kladky, ještě další dvě. Pokud se táhá návěs. Další navíjak je tady dole pod. Předu vidíme, že máme ještě oj. Některé Tatrovky to tahali sebou stále, některé to neměli vůbec. My jsme na vojně měli oj hned vepředu, tak si vzpomněl, tak jsem mu tam dal. Takhle to vlastně vypadá, když si ho celý potom poskládáme. Tak samo zádek. Potom ještě udělám dozadu jeřáb, buď přes kabinu, z boku, bude ještě spoustu doplňků. Jdeme do interiéru, můžeme si tady dát ještě jednu navigaci, volant je klasika.
na palubovku si dáme pejska. Musí bejt. Tady máme slot, vidíme, že těch slotů je tady spoustu. Takže tady si postavíme pumpkina. Tady nesmí chybět hula hula. Tady si dáme takto. Tady můžeme dát nějaké... A dáme tam auta. Jedno, druhé. Tady třetí. Nakonec si postavíme... Dáme si tam Michelina. Tady dolů. Takto. Tam můžeme dát... Tak stačí, tady navrch si můžeme položit, dejme tomu brýle, peněženku, tak stačí, no ještě tady, tady si dáme tašku, vrch máme shield, tady si dáme záclonku, pustíme si klasickou kostku. Tady dopředu si ještě dáme vlaječky. Můžeme King. Dáme si tam Legend. John Lee. King. Legend. John Lee. Vidíme, že všecko funguje, funguje tak, jak má. Máme tady větší GPS-ku, 7-palcový vlastní tablet, k tomu nějaký dashboard. To už si ukážeme potom ve hře. Když se podíváme zvenku, vidíme, že všecko, všecko je na svém místě. No a je to Tatrovečka, jak má být. Takže dáme potvrdit. Koupit. OK, vidíme, že ten je. Takže jdeme na to. Takže vidíme, že všechno je na svém místě, tak jak by mělo být. Rezavé stupačky. Bez interiéru, všechno, všechno jde vidět tak, jak má. Takže ještě si nastavíme interiér.
že kamera se krásně točí. Z toho důvodu se potřebujeme podívat vlevo. Když se podíváme, vlastně máme tady ujeté kilometry, teploměr. Máme tady tripko a teploty. Všecko, co je třeba. Na GPS máme ETAčko, takže denní kilometry, čas. Hodiny máme vlastně i na tachometru. Všecko funguje tak, jak má. Žádné nějaké problémy. Máme dole dokonce pedály. Máme tady všecko tak jak to má být. Okýnko vzadu. Nikde se nic. Interiér má o textury, takže... Vám se, jedu to na klávesnici, nechtělo se mi vytahovat volant. Tady jakoukoliv zakázku, to je úplně jedno. Jak nám to sedí.
VTAčku, že máme 3 kilometrie. Minulujeme si to a vidíme, že je tam 0 kilometrů. Takže víme, že máme... Kolik tam máme? 787 kilometrů. Takže nám to krásně bude zobrazovat a víme, kolik máme dokonce zakázky, což je super. Si spletl tlačítko, nevadí. Takže vidíme, že ta trojka funguje super. Ty kolesa jsou opravdu široké a velké. Ale když se člověk podívá, tak ten návěst není přizvednutý do vzduchu, je to všechno rovné, je to všechno tak, jak by to mělo být. Takže tady se Johnny rozloučí, samozřejmě ta trobečka jak mání je na prodej. Takže kdo chce, může se ozvat, s každým se domluvím. Takže Johnny se loučí.